Ze všeho nejvíc mi dovol ti pogratulovat k titulu mistra světa. Už si to nějak oslavil, anebo teprve plánuješ oslavy? Tak děkuji za gratulaci. Párkrát jsme to s kámošema už oslavili, i když vlastně po posledním závodě jsme jeli pracovně rovnou do Maroka, takže taková ta první euforie, nechci říct, že opadla, ale už to bylo pak postupem času zpracovaný. Ale ještě asi něco přichystáme kolem těch Vánoc nebo nějak kolem svátku, až bude malinko pracovní klid. Ty jsi vlastně mistr republiky i světa. Teď jsme tady vlastně na FIM Awards. Dá se říct, že je to pro tebe sezóna snů? No určitě, jako já jsem samozřejmě jako malej jsem chtěl něco takového dokázat třeba v motokrosu, ale se mi nepoštěstilo, takže že se to ještě zvládlo takhle aspoň v uvozovkách, aspoň v tom flat tracku, tak je to sezona snů rozhodně. Jako být mistr světa, ať už v jakýkoliv disciplíně, si myslím, že je hezký úspěch. Jaké vlastně jsou tvé další cíle, kterých bych si chtěl dosáhnout? Přemýšlím nad tím furt vlastně, jak uchopit další sezónu, takže určitě se budu snažit o co nejlepší výsledky. Nechci říct, že bych to chtěl obhájit, ale samozřejmě chtěl, ale určitě to bude těžký, takže to bude jedna z priorit a přemýšlím o tom, vlastně loni nebo letos jsem byl v Americe v Daytoně závodit, tak asi jeden z cílů pravděpodobně padne na Daytonu 2024. Já jsem se na to právě chtěla zeptat. Já jsem tam byla taky osobně, byli jsme se dívat. Jak jsi to tam vlastně užil v Daytoně? Jaký to bylo? Atmosféra? Co tak jako nejvíc jsi z toho odvezl? Atmosféra vlastně celého toho bike weeku je úplně neskutečná. My jsme byli na Supercrossu, byli jsme se podívat na závody silnic a poslední večer jsme se byli podívat ve městě, takže tam to dejchá z každého koutu. Ale já osobně jsem si ty závody neužil vůbec, protože to bylo něco nového, bylo to úplně jiný, než vlastně jsme zvyklí tady z Evropy a teď nemyslím jako z pohledu konkurence, což samozřejmě ano, ale jiný motorky, jiný dráhy, nebyl úplně prostor na nějaké testování, trénování, takže spíš bych tam chtěl kvůli tomu, že už vím, do čeho jdu, uchopit to trošku jinak a myslím si, že by tam byla šance udělat nějaký výsledek. Tvoje jméno vlastně už bude teďkonc navždy, dá se říct, spjato v historii flat tracku. Jak chceš, aby tě vlastně budoucí generace závodníků vnímala? To je zajímavá otázka. Já upřímně myslím, že pro flat track, hlavně v České republice, že jsem udělal docela dost, že díky těm výsledkům vlastně ten sport je vnímaný trošku jinak, trošku líp. Lidi, co se o motosport zajímají, tak vlastně flat track během posledních let se k ním dostal ke všem, takže asi jako tohle je můj cíl, prostě v tuhletu chvíli ukázat, že je tady nějaký další sport, který je hezký, má to svoje a chci tak třeba nějak předat štafetu potom dál, aby ten český flat track ve světě furt působil. Jak ty jsi se vůbec k flat tracku dostal? K flat tracku jsem se dostal tak, že já jsem skončil s motocrossem, vlastně nějaký 2-3 roky jsem vůbec nezávodil. A jednoho dne jsme si s kamarádama řekli, že chceme naplnit naše víkendy nějaký pracovní, tak jsme si pořídili Hondu XR z 89. roku. Jsem se na ní párkrát svez a takhle se to odstartovalo všechno. No. Jsi vůbec pověrčivý a máš nějaké rituály před závody? Já jsem byl poučený, že tyhle věci se neříkají. Dobře, beru to taky jako odpověď. Na který závod sezóny 2023 rád vzpomínáš a proč? Na hrozně moc závodů rád vzpomínám na hrozně moc rád, na některý nerad, ale určitě v mistrovství světa je to většina, protože ty závody mají, když tak řeknu, mají pro mě koule, jsou kontaktní, je to rychlý. Je to strašně napínavý, nám 3 závody jsme restartovali finále třeba 3x, 4x a asi prostě ten poslední v té Francii, no, kdy to všechno skončilo, byl hrozně těžký a musím si říct, že už to je konečně za náma. Moc děkuji za rozhovor, ale mám na tebe ještě poslední otázku, takovou speciální. Ukázal bys našim fanouškům českým, jak by vypadal tvůj vítězný tanec? Máš nějaký? Tak to si necháme spíš až po večeři, po drinku případně, tak to ukážu, ale teď asi ne. Takže na afterparty? Afterparty, přesně.